Nyní budu mluvit o křídlech ve srovnání s křídlem pro Rebreather Rebel. Jaký je důvod, proč jsem navrhl své vlastní křídlo a proč nejsem spokojený se standardními řešeními? Pojďme se nejdříve zastavit u standardních křídel, které jsou nabízené na trhu. Obvykle se doporučuje použít standardní zádovou desku s podložkou a křídlo jakéhokoliv tvaru. Samozřejmě je možné tohoto využít, ale toto řešení jsem zavrhl. První nevýhodou je, že u standardních křídel je hadice inflátoru umístěna uprostřed. U křídla určeného pro dvojče se inflátor nachází mezi lahvemi, ale při užití s rebreatherem inflátor leží na hlavě potápěče. Jsou však také dostupná křídla, u kterých je inflátor přemístěn na stranu. Druhou nevýhodou je rozměr horní části. Je příliš velká. Nevšimnete si toho, pokud používáte dvojče, ale s rebreatherem bude tato část vždy příliš velká a bude přesahovat nad vršek rebreatheru. Pokud nafouknete křídlo, nezbude dost místa na dýchací hadice. A za třetí, také spodní část křídla je příliš dlouhá. Toto je nevýhodné, protože rebreather je kratší než dvojče a proto se tato část vždy zahýbá. Pokud budete před ponorem sedět, musíte ji stáhnout dopředu. Kvůli tomu se rychleji opotřebovává a v místě záhybu se může poškodit. A sedět na ní není příliš komfortní. Z těchto důvodů jsem se rozhodl vytvořit křídlo, které dokonale splňuje požadavky potápěčů s rebreatherem. Díky tomu se objevilo křídlo Rebel. Toto křídlo je dostupné ve dvou rozměrech, 20 litrů a 30 litrů. Na rozdíl od standardního křídla, jak můžete vidět, je mé křídlo připevněno z druhé strany. Ne ze zadu na zádové desce, ale ze předu. A proto už není potřeba žádná podložka. Křídlo je připevněno 8 šrouby a dokonce, pokud všechny ztratíte, křídlo zůstane na místě. Můžete si všimnout, že má mnoho otvorů na stranách, nahoře a dole. Máte prostor na provlečení všech hadic, které potřebujete nebo které byste mohli kdykoliv potřebovat. Hlavní rozdíl je, že křídlo má konkávní tvar a ne konvexní jako většina křídel. Díky tomuto tvaru se budete cítit komfortně, hlavně v oblasti šíje. Myslím, že je toto první křídlo takového tvaru. Dokonce i když nafouknete křídlo na maximum, objem horní části stále zůstává minimální, ale dostatečný k tomu, aby vzduch mohl procházet. Totéž je aplikováno v dolní části. Její rozměr je minimální, i když je křídlo nafouknuté. Nyní si můžete komfortně sednout. Hadice inflátoru je umístěna zepředu. Pojďme se teď podívat na to, jak jsem došel k tomuto řešení. Ještě jednou se vraťme ke standardnímu křídlu. Víte, že je to křídlo pro technické potápěče. Ti nevypouštějí vzduch tak, že zvedají ruku nahoru, jako potápěči rekreační. Hadice inflátoru je připevněna k postroji a je také možné vypouštět vzduch přes zadní ventil. Vystupuje otázka. Proč potřebujeme, aby inflátorová hadice byla ohebná? Pokud se potápíme na otevřeném okruhu, není třeba to brát v úvahu. Ale pokud se potápíme na rebreatheru, je to důležité. Pokud je inflátorová hadice umístěna na straně, máme inflátorovou hadici, dýchací hadice a dýchací vaky na stejném místě, což je nevýhodné. Proto je na mém křídle inflátorová hadice umístěna na patřičném místě zepředu, ideálně tak, že může být připnuta k dýchacím vakům po jejich upevnění. Jak můžete vidět, křídlo má banží, které jsou určeny pro připevnění bejla lahví ve stylu sidemount. Systém je takto zkompletován už při výrobě a vy nemusíte nic přidávat nebo přestavovat. Křídlo má zakončení se dvěma držáky pro upevnění lahví. Tyto držáky jsou mírně zmodifikovány tak, aby vyhovovaly celkovému designu rebreatheru. Mezinožní popruh má také měkké krytí. Proč je nezbytné zahrnout prvky systému sidemount? Potápěč s rebreatherem nepoužívá stage při každém ponoru, na rozdíl od potápěče na otevřeném okruhu.
To znamená, že mohou být lahve trochu dále. Jejich připevnění systémem side mount je ideálním řešením. Proto systém side mount není doplňkem, ale je součástí designu křídla i rebrí True Rebel. Dále budu mluvit o jiném způsobu užití tohoto systému. O využití systému sandwich side mount pro otevřený okruh. Máme zádovou desku s integrovaným zátěžovým systémem a s křídlem, které je z druhé strany. Křídlo je sevřeno mezi zády a zádovou deskou. Vyvinuli jsme systém popruhu a pásu z D-kroužky pro připevnění lahví metodou side mount. Takže pokud se z nějakého důvodu nejdete potápět s rebrítrem, nemusíte myslet na to, že byste něco potřebovali měnit. Můžete udělat ponor s boční konfigurací lahví. Stačí jen připnout dvě lahve ke křídlu, normální konfiguraci side mount. Pokud jste jako já a děláte 99% ponorů v suchém obleku, tak je tu další malý trik. Jednoduše zahněte křídlo dozadu, spojte velkropásky, které jsou k dispozici, a použijte křídlo obvyklým způsobem. Pokud z nějakého důvodu začnete používat inflátor, velkropásky se rozepnou a můžete tak začít využívat celý objem křídla. Na závěr bych chtěl říct několik slov těm, kteří považují systém side mount od X-Deep, Halcyon nebo DTD za lepší nebo vhodnější a tak dál, než je tento. Ano, je vhodnější pro side mount, ale prosím, nezapomeňte, že nyní sledujete prezentaci rebrítru a výstroje pro rebrítr. Tato možnost dovoluje vlastníkovi rebrítru Rebel rychlou a nekomplikovanou změnu bez dalších nákladů. Jednoduše odpojíte rebrítr, abyste mohli udělat ponor na konfiguraci side mount. A po jeho opětovném připojení znovu ponor na rebrítru. Jde o volitelnou funkci pro vlastníky rebrítru Rebel.